Moment, ještě jednou a opakovat akce. Uvážme se na poslední. Tak si to musí zase zblejsknout. Moment, akce. No a ty to tahne. Přemýšlím, že Borobčin jde hodně jako známých, kam si sedneme ještě po té vernisáži, když někde musí. No tak to je přesně, víš co, no. Ale dnes je čtvrtek, ano. Tak uvidíme. Když nevím, jak to dopadne, protože... Bude společné foto, víte, na to... Hlavně buďte přirození. Já se to první dovat nenechám. Buďte hlavně přirození. Až po vernisáži. Já jsem tady byla s holkama. Ježíš nás a to je Honza. Honza. Ježíš, ahoj. Děcka, ten tvůj tu bude mít nějakou... Tak ty nechceš pivo. Ano. Ty. Já prostě mám žízeň, tak nějakou kofolu nebo něco, ale já nevypiju takhle velký krič, co většího, no. Když je mi nejhůř, tak mi pomůžou. Vždycky. Jo, to jsou ty laskavé vzpomínky, máš pravdu, no. My zase měli přednášky, právě se vracím z Hradu. Ježiš, my z Hradu jsme museli tady toto, ten únor, co jsme dělali vždycky moderátka. A stali jsme páťáky a běžte dělat přednášku a my právě jsem se vrátil z Hradu. Jsme napodobovali klému. Víš co, to bylo jinak do Moru mi bylo 12, taková ta stříšená knížka. A my, abychom to nemuseli mluvit, tak já jsem našla někde tam v knihovně právě autentický hlasy toho Gottwalda a my jsme to pouštěli na gramofonu, jo, vždycky. A děti, teď vám pustím dělnického prezidenta. A my jsme to udělali úplně šalamounsky. My jsme vždycky řekli dvě věty, pustili jsme klému. Pak jsme zase řekli dvě věty, pustili jsme klému, jo. Děti to určitě bavilo. Strašně. Při celou cestu vykarali nějaký vtip nebo něco. To bylo hrozný, teda to bylo ty 70. roky, byly prostě ty, ale 28 let po revoluci. Po druhé světové válce, 28 let byl 73. ročník. To se nám rodili děti a byla to pro nás neskutečná minulost. Ano. Tak jak je to pro dneska ty mladí, těm to nic neříká. Musíme to pochopit, jako, dneska můžu. Dva programy polské. Ještě, že trefíme. Já do piva půjdu a vy ještě někam půjdete, že? Ne, babička z něj sebla. Tak, mládeši, a jedem. Každý sám. A přitom jsme ty kompletně. No, stejně to tam je.
80. No, takže jste jenom se babička samozřejmě v poledne nastartovala auto. Směrně vhodňavý. Kdyby si chtěla jenom líznout a nepolítat. Já když to dám jenom do pudinku, já když dám pudinka do toho fláknu, to je tak dobrý, jo. A ještě podmočím ty piškoty tím strochem, ale jestli to u nás je s dětí. Děvčata, ale kde budeme zase o něčem takovým dobrým se bavit? Já jsem někde vzpěla rece, normálně obyčejný český bobky, jo, takové ty, jak se... A na to si jde roztopený máslo s medem. A vám bylo dobrý. No, hájí, tak bude. Nikdy se to... Já budu vám vzpomenout. Mám to tak. Já to mám tak na hodinu. Tohle jsem Zenovej naprosto. To chce čas. No, jako mě to tam taky chleba nejí. No, to tam je. Který je rum je nejlepší? Ty budeš znát. Který to se zase její vločátka do dcery? Jak přijdeš 9 vršt? Ten je teplý, to ti nebo. Který rum? A to má, to je taková alibina. Přes dvě rok, ne? Nebo co? Stejný. To je jak dělaný ruce, máš nádherný. Já doufám, že někdy ještě jdeme jako do Brna, takže se můžeme taky potkat, že děláme nějaký babines, ale kdybyste náhodou šli. Já můžu Takže určitě to je to, co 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 je to, co